Vozá vyjde u dalšího videa a dneska tady video vlastně ani tak není, protože se natáčí až zítra. Proč? Dneska jsem totiž psal Dogovi, že půjdeme do Mekáče dát si nějaký super jídlo. Že si ho vezmeme domů a budeme něco natáčet. Ale vůbec jsem mu neřekl co. Řekl jsem mu jenom, že se dobře najíme jídlem, který máme oba dva rádi. Tím nechceme říkat, že bychom pořád jedli fast foody a nezdravě a tak, ale zvolili jsme zrovna tohle. Proč? Dostal jsem takovej návrh na video. Jde o to, že si vezmete jídlo z Mekáče a celý obsah dáte do mixéru, včetně pití a všeho, co si objednáte, rozmixujete to a to zkusíte sníst. Samotný to chutná dobře. Bude to tak chutnat i rozmixovaný? Já si myslím, že ne. Dogu, těším se na zítra. Nastal čas, abyste si ukázali, co tu vlastně máme za jídlo. Coca-Cola. Děkuji. Sprite. Jednu porci hranolek. A nějakou omáčku. A barbecue. To bylo to. Barbecue omáčku. Barbecue omáčku. A je tady McChicken, ten je pro mě. A máme tu, co je tohle? Swiss King. Dobře. Teď je na čase, abych ti řekl, proč jsme si to vlastně koupili. No. Jsme si vybrali teda dobrý jídlo, že jo? No. Který jakoby chutná, je nezdravý, no. Ale whatever. Je dobrý. Fuck you, mate. To ne. To mi děláš na schvál. Já jsem to věděl, že... Já jsem říkal, on mi vybere nějaký dobrý jídlo. Hej, vem si fakt něco dobrýho. Neboj si to. A říkám, hej, ale tak jako co s tím bude? Budem to jíst? Jako ne, hej, jako vem si fakt něco dobrýho. Aby si to vychutnal. Jo, díky. To určitě budeš přede mnou ničit, hej. Ne, nebudu. Aby se neřeklo, že ničíme hodně jídla, který bychom mohli sníst, tak si to rozpůlíme a dáme to tam jakoby popůlka. Je, takže... Jasně. Dobře, a teď už jenom donést ingredience. Já tě nemám rád, pak to. A to máš začíná. Děkuju, Honza. Děkuju. To jsem si vždycky přál, ty vogo. Takže tu máš Coca-Colu. Ano. Hranolky. Swiss King. Podíváme se, co tu máš. Tomáši, no. Co je obsahem tohohle z toho obsahem bloku? Swiss Kingu, no, hovězí maso, bramborová placka, sýrová omáčka, nějaká slanina a nějaký sejra. Mm-hmm. A ta bulka je docela zajímavá, protože má zapečený. Šumku asi. Dobře, takže... Takže to bude fakt mňamká v tom mixéru. A k tomu budeš mít ještě hranolky a Coca-Colu. Barbecue. A barbecue, ty jsi vzal barbecue. Barbecue omáčku. Ty jsi vzal barbecue, udělal jsi moc dobře. Dobrá volba. Děkuju, Honzo. Teď se si vážím tvého uznání. Stejně to nevychlastám celý, ale... Dobře, takže jsi to ty. Děkuju. Chci vidět tebe s tím chicken. Asi polovinu hranolek. Len z té polovina. Nechodíš ty na Matfis normálně. To jo, byl jsem se tam podívat a vypadá to, že tam budu asi studovat. Řekl jsi, že to je moc lehký na mě. Jo, řekl jsi, že to je moc jednoduchý, OK. Dobře, takže to tam nahodíme. Ježiši. To tam do toho hodíme. Barbecue máme. Nech si tam ale ještě pro sebe. Jo, ne, to jsi koupil ty. Jasně. Ty jsi koupil ty. Tak půlku, ale. Tak jo. Všeho půlku. Jo, hezky na ruku stojí, jo. Tak to je fakt takhle bys to ještě dalo jíst, jo, ale... Takhle to vypadá z týhle, a takhle to vypadá z týhle kamery. No, takhle to nevypadá tak špatně. Ne, nevypadá. Když to zaleješ, tak to bude hnusný. Takže půlka koly. No, dejme tomu. No, to je asi půlka. Myslíš? No, ještě přidaj. No, dobrý. Zase to nemám jenom kolový, jo? Jo, ty jo. Jak to pracuje hezky. Ale ta barbecue tam jako... Ale voní to hezky. Voní jako, to po barbecue. Teď to voní hezky. Teď se musí nechat, voní to vážně hezky. Mixovaný McDonald. Voní hezky. Já tady trošku pořádek, jako nějaký. A teď máme otázku. No. Will it blend? There is the question. Dáme to na smoothie. Dej tam smoothie button. Smoothie button a dáme to na jak dlouho, no prostě dokud se to asi... Ne, dáme si nějaký čas, jaký to bude? To mixuju a prostě až to bude... Jo. Oh! Už teď to vypadá nádherně. Oh! Já nevím, jestli to... Ještě. To vidíš, já to tam prostě to. Dobrý.
6 toho kaše, pěna, 6 toho pěna. To kámo, to chci asi ještě trošku promexovat. Čum na tu konzistenci. Fuj, tak nechutný. Press the smoothie button. Hezky si to, moc se ti to nebixuje, Honzo. Já nevím, jestli to bude úplně pitelný. To nebude pitelný, to nebude ani jeditelný, jo. Tady je tvůj příděl. Já se tím vyhrám, aby to trošku vypadalo. Ne! Musíte přidat víc Coca-Coli. Ne. Myslím si, že tohle to bude úplně stačit. Jo, já to budu jíst s lžičkou, Honzo, protože tohle nevypiju. Dobrý. Prý, já to dám do skleničky na horší časy. Co s tím ten stín? No, tak to fakt netuším. Prý, to fakt nechutně, ale... Prý, nebude to nic hnusného. Nejhorší je, že normálně ty chuti špatně dohromady nechutnají, že když si člověk dá to menu, ale takhle rozmixovaný to strašně smrdí, takže to bude i hnusný. Jak to je úplně starný! Jak se to na tom drží? Ukaž to tam. Je to tam vidět? Jo, koukej, tady. Je pořád málo. Není. No, trošičku, ale je jako fakt jenom trochu přidej. Trošičku přidej. Maj máš! Kolo číslo 2. Teď tady máme McChicken, hranolky a Sprite. Honzo, tak já ti to připravím, jo? Pojď. Jo, jasný, tu menší! Já jsem ti tam dal větší a ty seš tady takhle zlej. Ty si to zasloužíš, protože ty jsi to vymyslel. Jo, nějak. Jako... No, respektive nevymyslel, ale... Vymyslel to táta, by the way. No. Asi jsem jich pár sežral, proto ta půlka byla menší. Okay. Počkej, ale máš jde půlku. Spritíka. A ty se budeš mít bez barbecue, jo? Dobrý, oh, lež to pryč. Ty vávora, to není utažený. Není. Shit, já nevím, co potom mám dát. Držíš tady efoty. Se utře. Přes malý karambolek, pokračujeme dále. Okay, tak... Dobrý. No, to je tak půlka z tohohle. Teď fakt doufám, že jsme to zatáhli dobře, protože jste to teď zmáčknem. A ono to začne celý lítat tady, tak... Tak to schytáme oba, takže neboj. Let's press the smoothie button. Jak se tomu nechce tomu čiknout? Ježiš, fuj! Ježiš, to má je spíš bílý! No jo, už ti ne. OK, vyřeším to jako ty. Ty to neumíš. Honzo, musím uznám opravdu se s tebou mixování. OK, mate. Jo, budeš si muset přilejit. Tak tohle smrdí ještě víc než to moje. Já to nechci dělat. Můj táta prostě chce, abych zvracel. Tohle je, nevím, jak to nazvat. Líto, že tvoje vypadá jako kakajíčko a moje vypadá jako úplná sračka. Nevím, asi si umím vybrat, no. Možná to bude tím, že v tom mám kolu. Ale karma. Pojď ukaž to, ať je vidět srovnání tady takhle. Ježi. Damn, son. Jako fakt to chceš. No já to, jo, ale nemůžu to cítit, jo. Jako počkej. Spoustu věcí sníš, protože není tak hnusná, ale... Dobře, já bych možná přesunul akorát kamery. Jo. Honzo. Ano, Tomáši. Na zdarově! Šťastný nový rok. A šťastný nový rok i nám všem divákům. No. Doufám, že jste měli něco lepšího jak my. Doufám, že nebudete nikdy donuceni během roku tohle pít. Ten stavní v tohle slu. Původně se vyplýval.
vypití, prosím, cokoliv. Tak větší kekel jsem fakt nežral. Do prdele. Mně by to tak špatně nebylo, ale když jsem viděl tebe, jak se tady z toho dáví. Já jsem tady poprskal celou kuchyni. Tak to bylo fakt strašný, ty vole. Ty jsi mě dodělal, opravdu. OK. Tohle to byl náš Mend Donald Mix Challenge. Nedoporučujeme zkoušet nikomu. Je to fakt hnusný a nikdy jsem nic hnusnějšího ne. Jako nic horšího jsme se v životě netočili. No, že jste nebyl lepší už ten Škorpion, to jo. No protože tak, to nebylo pořád. Jako, co jsme točili spolu, jako jo. Škorpiona soudit teda nemůžu, jako jo. Jako tohle jídlo máme oba dva rádi, když to je nezdravý. Jako občas si to dáme. Ale takhle. Ale tohle se nedělí. To už nikdy takhle. Pokud se vám to líbilo, dejte like, můžete napsat komentář, pokud nemáte odběr, můžete ho dát, koukněte se na něj, na jeho kanál, tady takhle, anebo na jeho facebookovou stránku. Budete hodný. Mějte se rádi. Jeste zdraví. Jeste zdraví. Ne jako my. A když už jíte nezdravě, tak tohle nikde nedělejte. A pokud nevíte co, senpai, notice me, please. Hele kámo, ale počkej. Máme tu zprávu pro Láďu Hrušku. Jak můžeš vidět, Láďo? Doufám, že můžeme si tykat, ne Láďo, když už jsme takhle všichni ty hvězdy. Hele, když máme tvoji kuchařku, fakt jsme jako velký fanoušci a my bychom byli rádi, kdybys náš recept zařadil do svého druhého dílu. Někde jsem četl na internetu, že za chvíli bude vycházet a si myslím, že tohle by mohl být jeden z receptů na titulních stránkách. Možná, pokud to len se uvidí, jak já si myslím, že si nás bude pamatovat. To je dost možný. Takový blbce v kýchu bez si jasně ještě nezažil nikdy. To už je vážně všechno. Mějte se. Čau.